I am the UK and World Barista Champion in 2009. Že anglický šampion z roku 2009 a také světový šampion. I'm now a head judge in the barista competition. A že teďkon už head judgeuje z druhé strany a už je porotce. I have a cafe with 3 other owners in London called Proof Rock. V Londýně má kavárnu, kterou vlastní s 2 dalšíma majitelama, která se jmenuje Proof Rock. But now I am based at a little training center in Jílově u Prahy. A dnes má základnu v Jílovém u Prahy, kde má i své malé školicí centrum. Okay, the subject is modern espresso. Téma je moderní espresso. I could not think of another term for this, and it's trying to describe what has happened since the traditional style. Že nemohl vymyslet lepší název pro to, ale že v podstatě to bude o tom, co se stalo od minulosti až do teď, co se týká espressa. I have an easy job. Petra has the hard job, which is why I looked more relaxed. Že já mám tu těžší práce, že vypadá víc relaxovaně. I learnt from the traditional style of espresso. Že se naučil tradiční způsob přípravy espressa. The style of espresso that told me it was a good espresso if I put a sugar on the crema and it took so many seconds before it fell through, and this was the definition of a good espresso. Definice espressa tehdy byla taková, že když má dobrou krému a nasypete tam cukr, takže to trvá hodně vteřin, než to propadne dolů ten cukr. And coffee meant the roaster's brand because nobody knew where it came from. A káva znamenala to jméno, tu značku té kávy, celé té společnosti a v podstatě my jsme nevěděli, odkud ta káva pochází. Many of the traditions and myths have followed us, and so when we start questioning things like crema or tamping, then many people in the past get very confused. Že ty tradice a mýty nás následovaly. What did you say? You have to be slower. I'll start again. That'll be better. The myths and No, there was and the tempting. the traditional came out of Italy. Yes. Now, the problem with Že to tradiční espresso pochází z Itálie. Já ho prosím, aby mluvil trochu pomalu, protože on má tendenci začít mluvit ve spoustě větách a já si to pak nepamatuju. The problem with that is lots of people enjoy espresso, but they are not from Italy. Že spousta lidí si užívá espresso, ale že nejsou z Itálie. So they have nobody to tell them what to do. Takže nemají nikoho, kdo by jim řekl, co má dělat. So we had to find out ourselves how to make espresso, because there was nobody to tell us. Takže jsme sami museli přijít na to, jak to espresso správně připravovat. Luckily, Naštěstí the internet started. začal internet. And lots of home users and baristas started to talk to each other. A spousta baristů, ale i domácích uživatelů spolu začali mluvit. Then some people decided not to go to the big roaster and buy coffee that is branded. They actually went to the country. A že se někdo rozhodl už nekupovat kávu od těch velkých společností, ale jít přímo which country? They went to many. Usually it started Central and South America because it was close to North America. Like the origins. Yeah. Do Střední a do Jižní Ameriky, kde odkud spousta káv pochází. Then they would buy coffee. Tam by nakoupili kávu. Bring it home. Vzali si ji domů. Roast it. Upražili. And then sell it to their local community. A prodali lokální komunitě. The problem was when they were doing this, the quality of the coffee they were using was much better than the quality that we had traditionally used for espresso. A díky tomu ta kvalita toho kafe byla mnohem lepší než na to, co byli zvyklí. So the density of the bean was much harder. Takže tvrdost těch zrn byla vyšší. And the tastes from those beans were much wider. A chuť těch zrn byla mnohem širší.
So it didn't taste anything like traditional espresso. Takže to vůbec nechutnalo jako tradiční espresso. And one of the big problems we had was that most of the time it was really disappointing. A hlavní problém byl ten, že to skoro vždycky bylo velmi, že vás to zklamalo. We liked our coffee on the cupping table. We liked it when we made filter or French press. Že jim ta káva chutnala, když dělali cupping nebo když dělali French press. But then when we put it through the espresso machine, it was generally really bad. Ale když tu kávu, když ji připravili jako espresso, tak všeobecně nebyla tak dobrá. Espresso wasn't designed for 18 grams, 20 gram upward doses. It wasn't designed for high-grown Ethiopian beans. Že espresso nebylo vlastně designované proto, aby mělo 18 až 20 gramů a aby to byly zrna z Etiopie. It wasn't even really defined for what we now call fresh coffee, what we define as fresh coffee. Fresh coffee before meant like 3 months, 6 months. Now it means like 10 days, 2 weeks. Mluví teď o čerstvosti, že dřív ta čerstvost byla 3 měsíce a výše a že nyní už je to jinak. I almost gave up on espresso. Že skoro vzdal espresso. 2 years I thought that espresso just did not work for the new coffees that were coming through. Že několik let pro něj to espresso takhle nefungovalo, to nový kafe. It was this is a hard translation. I thought it was fundamentally flawed as a brewing method. It just didn't work. Prostě to nefungovalo. But the roasters have helped us by getting better, which is good. Ale pražiči nám pomohli tím, že se začali zlepšovat. Because one way to extract coffee properly is to roast it really darkly. Protože jedna cesta, jak to espresso vyextrahovat pořádně, je ho upražit hodně natmavo. To roast it so it doesn't have those roasty flavors, but has more of the flavor of the original coffee, you have to go light. Na to, abyste z toho kafe dostali ty opravdu původní chutě a vůně, tak ho musíte upražit velmi najemno, na světlo. But there's a big danger of the coffee tasting green and unripe or too sharp. Ale je tam velký nebezpečí toho, že to kafe bude chutnat zeleně a syrově a ostře. Yeah. Roasters are getting better. They're now developing the beans so doesn't taste just like lemon. Že pražíci se zlepšují a že už to espresso nechutná jenom jako citron. And the baristas are getting better too. A že i baristé se zlepšují. We used to just under extract the espresso. Now we are making it sweeter. Generally. Že jsme ho všeobecně podextrahovávali a že teď se ho snažíme dělat sladší. And the two main reasons baristas were doing that was because they were putting too much coffee in the basket. A 2 hlavní důvody byly takové, že první byl, že dávali moc velkou dávku do páky. And not putting enough water through that coffee. A zároveň ta extrakce neproběhla tak, že by tam bylo spousta vody, že to bylo nedostatek vody. This is taking longer than I thought. Takže to trvá díl, než čekal. I will talk another 5 minutes. Že budeme mluvit díl. The main part that I'm trying to say now is that we have developed a theory and techniques around extracting the coffee better. We've techniques and theory. Že jsme vytvořili techniku a teorii. To understand the espresso better. Abychom espressu mohli rozumět více. So instead of putting a sugar on top of crema to see how good the espresso is. Takže místo toho, že už nedáváme cukr, abychom zkusili, jestli to drží na pěně. We now have things like this. Tak místo toho máme takovýhle věci. Black bags. Černý tašky. Ne. Refraktometr.
And we measure coffee. A že měříme kávu. And it has its downsides, definitely. Má to svoje špatné stránky. It creates arrogant baristas. A že díky tomu jsou někteří baristé arrogantní. Baristas that like to talk numbers instead of emotions. A že spousta baristů už teď mluví jenom v číslech a ne v emocích. And customers like to talk emotionally about coffee. A zákazníci chtějí naopak mluvit emocionálně o kávě. Baristas keep talking technically. A baristi mluví technicky. So we need a translator. Takže potřebujeme překladatele. Between the barista and the customer. Mezi zákazníkem a baristou. But it has meant we are much more consistent. Ale díky tomu jsme mnohem více konzistentní. Which will help us in the future to charge much higher prices. A to nám pomůže v budoucnu si počítat mnohem vyšší ceny. Which we will have to do. Což budeme muset dělat. To make this business sustainable. Abychom udělali ten business výhodný. So consistency. Konzistence. Oh, and now we can extract espresso to above 18% a už teď se dá espresso vyextrahovat přes 18%. Instead of being down at 15%. I'm going to explain it. Místo toho, aby to bylo pod 15. Okay. So, if we don't extract enough from the coffee, když nevyextrahujeme dostatek z toho kafe, it will taste kysely. Tak to bude chutnat kysele. And if we extract too much from the coffee, když vyextrahujeme moc, it will taste hořký. Tak to bude hořký. And if we extract the right amount, it will be balanced and it will be full of sweetness. A když ho vyextrahujeme tak, jak máme, tak bude vybalancovaný a sladký. Okay. So under extraction, balanced, over extraction. Takže podextrahovaný, balance, přeextrahovaný. Right. The maximum you can extract from a coffee bean is 30%. Maximum, co můžete vyextrahovat z kávového zrnka, je 30%. The rest is just wood. A zbytek je jenom dřevo. And which you taste a lot in coffee that's been picked over a year ago. Který můžete často chutnat u kafe, který už je starší než rok, jako by to zelený samotný kafe. Yeah. Below 18% extraction is underdeveloped or underextracted. Pod 18% je ta káva potom podextrahovaná a nedovyvinutá. And over 24 is overextracted. Over 22. Přes 22 je potom přeextrahovaná. Over 22 is, yeah. And the middle sweet. We also measure the strength. And strength isn't how dark the roast is. Taky měříme sílu a není to o tom, jak moc upražený to kafe bylo. It's how much the coffee has dissolved into the water and is in your cup. Ale kolik z té kávy se opravdu vyextrahovalo, kolik těch částic se vyextrahovalo dovnitř do šálku. Yeah. So we measure all these things. Takže tohle všechno měříme. And we work out a relationship between the dose of coffee used and the weight of the beverage, so the amount of water used. Takže řešíme, kolik kávy jde dovnitř takzvaně a kolik kávy jde ven. And it confuses everybody. A všichni jsou z toho zmatený. But it's really easy. It's really simple. Je to hrozně jednoduchý. I had to sit through a lecture 3 times before I started to understand it. Že musel projít takovouhle přednáškou 3krát, aby to pořádně pochopil. But now making coffee is so much easier. Ale teď je pro něj mnohem jednodušší příprava kávy díky tomu. Instead of just making coffee and tasting and not knowing what to do. Normally before I taste coffee and I taste it and I wasn't really sure what to do. Že předtím vždycky kávu ochutnával a podle toho poznal, jakoby jestli něco špatně, ale nebyl si úplně jistý, co má dělat. Now I have a map. A teď má mapu. And I know where I am on the map. A ví, kde je na té mapě graf. And I know where to move to. A ví, kam se potřebuje dostat. Yeah. This is where espresso's going.
A to je teďko moment, kudy se espresso vydává do budoucna. That and cleaning our machines more as well. Touto cestou a taky cestou, že se budou mnohem víc čistit kávovary. We need to do some questions. Uděláme otázky. And I've lost my timer. Where is it? There. Good. Right. Sorry, that was just quickly. Blah, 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 blah. Že se omlouvá, že to bylo spousta informací. My big message from that is things are changing. Ta zpráva, kterou vám chtěl v podstatě Gwylim dneska dát, je, že věci se mění. And it really will change a lot over the next few years. A v několika následujících letech se to změní opravdu hodně. But the reason we have it's very I like having a translator. Ignore all that. Just say that it's not that difficult. It's basic science. Není to tak těžký, je to základní věda. It can be learnt in a day. A že se to za den můžete naučit. But the big thing that we must remember is that Ale důležitá věc, kterou si musíme pamatovat, we have to keep that relationship with the customer. že si musíme uchovat ten vztah s tím zákazníkem. And this new knowledge that you will be coming across over the next couple of years. A všechny nové vědomosti, které se naučíme. It's not there so you can make yourself look very important and better than somebody else. Tu nejsou pro nás, abychom vypadali důležitě. It's there make yourself better than somebody else. It is there so we can make better coffee and do it more consistently. The information is there so we can make better coffee. Ty informace máme, abychom mohli dělat lepší kávu. And do it more consistently. Abychom byli konzistentnější. Yeah. So do not be put off by the new knowledge. It's not that difficult. Nemusíte se bát, není to tak těžký. Questions, otázky. Well done. Máte někdo nějaké otázky? They don't have questions, so you will have to talk about yourself then. No, I'll have to ask them questions. Opravdu nemáte někdo žádnou otázku? Maybe. Tak možná bychom měli poslat. Maybe we should like send the microphone. Yes, that's a good idea. So we have to cooperate now. Okay. Dobrý den. Mě by zajímalo, kam Gwyl očekává, že se ten vývoj ve světě kávy bude jako posouvat, jako jestli to bude třeba v té chuti, nebo jakým směrem, jestli jako spíš na té práci s tím zákazníkem, nebo co se bude rozvíjet v těch zrnech v té práci s tou kávou. The customer's taste is going to be behind yours because že zákazníková chuť bude pozadu za tou vaší. Because you have had more experience and more time to learn and explore flavors. Protože budete mít víc příležitostí a zkušeností a možností ochutnat všechny ty kávy a naučit se to. Without the customer learning what you know, we will never be able to charge them what we need to charge them price-wise. If the customers don't, if we don't excite the customer and make them want to learn more about coffee. Že když toho zákazníka nezaujmeme, tak se nebudou chtít naučit víc vědět o kafi. Good idea, so you can just pull it away. Then we will never be able to get them to appreciate what the baristas can, and therefore we can never charge them what the coffee is really worth. Tak bez toho oni to jakoby neocení potom a že nebudeme v podstatě schopní za to kafe a nasadit tak vysokou částku. But one of the things we have to be careful of. Na co si musíme dát pozor? When you're tasting coffee every day in your cafe.
Když chutnáte kávu každý den ve vaší kavárně, you get used to extreme flavors. zvyknete si na hodně extrémní chuti. You get used to the acidity. A zvyknete si na velkou kyselost. So your taste can go more extreme with the acidity. Takže vaše chuť potom může jít ještě víc extrémně, víc do kyselosti. Yeah, the customers want balance, so we need sweetness too. Ale zákazníci chtějí espresso, které nebude tak kyselé. So we are a very, very young industry. We have just started. A je to velmi mladá část a že teprve začínáme. Coffee used to taste terrible. Káva chutnávala strašně. It's only recently in coffee's history that it's actually starting to taste really good. A teprve za posledních let se to zlepšuje. It's a new industry and we're right at the foundations now. Je to opravdu nový směr a my jsme úplně v základech. Yeah, so it will develop a lot in the future and very quickly. Takže se to rychle v budoucnosti rozvine. Další otázka. Už běžím s tím mikrofonem, aby ty slyšeli. Tak ať slyší i ostatní všichni. Otázka byla, jestli jako jsme v základech my tady v České republice nebo obecně jako celý svět, jestli třeba v Itálii se fakt dělá pořád to kafe jako mnohem lepší než u nás, nebo jestli se jako učíme prostě celý svět, nebo... If you meant like Czech Republic, or if you meant worldwide, or if in Italy they are still making the best coffee? Italy hasn't made the best coffee for like 40 years. It's absolutely terrible. Generally in Italy, it's not very good. It's not. The quality of the beans are very low quality. It's very cheap beans. There are some roasters in Italy doing an amazing job, but generally the coffee's appalling. Že v Itálii všeobecně nemají úplně tak dobrý kafe, ale jsou tam některé pražiny, které jsou ještě pořád dobrý. But it's changing everywhere. From the Ukraine to London and Dublin and Alaska and Melbourne. Mění se to úplně všude, po celém světě. Kazakhstan. Možná ten dotaz byl trošku mířený na Českou republiku. Jak si stojíme v České republice? Jak to Gwylim vidí? What is your opinion about Czech Republic? How are we doing? I am nervous because You have to be positive. no, I am very positive. Czech is developing really well. Že se rozvíjíme velmi dobře. There are some very good baristas and lots of home users that are very knowledgeable. Že máme spoustu dobrých baristů, ale taky spoustu domácích uživatelů, který mají neuvěřitelné množství informací. One of the strengths of the coffee scene in Czech is that people are still searching for knowledge. Co je u nás důležitý, že lidi pátrají po vědomostech a chtějí vědět víc. They are still trying to get better so they can be as good as these other places they hear of. A chtějí být lepší. I don't want them to learn that they're actually really good and On vám nechce říct, že jste opravdu dobrý. I don't want them to know how good they actually are because I want around the world there's baristas that have stopped learning. Protože se bojí toho, aby se baristi nepřestali učit, protože to už se v některých částech světa stává. And Czech is as good as anywhere. But Že Česko je stejně dobrý jako skoro všude jinde. just don't tell them because I don't want them to turn out like the baristas in London. Že vám to prý nemám říkat, abyste se neobrátili do baristů, který jsou v Londýně teď momentálně. London is a center of third wave coffee. Londýn je centrum třetí vlny kafe. There's new cafes opening every week, really good ones. Že každý týden se tam otevírají opravdu dobrý kavárny. But the quality has stayed still. They've stopped going forwards.
Ale ta kvalita už je pořád stejná, už nejdou dál. They've stopped challenging and questioning and they've stopped learning. Už se přestali ptát a přestali se učit. Czech is much more dynamic. And they think that they are the best. Yeah, they think they are the best. They are told they are the best, and A myslí si, že jsou nejlepší. they've stopped going forwards. A že se zastavili. Czech is still going forwards. It's still developing and it's still learning. And V Čechách to tak není, ještě pořád se rozvíjíme a jdeme dopředu. if London is not careful, it will go the same way as Seattle, which used to be an amazing coffee place, and the same way as Italy, which also used to be an amazing coffee place. A že pokud v Londýně nebudou opatrní, tak se dostanou do stejné fáze, jako je teďko Seattle a v Itálii taky. Okay. Ještě jsem tady viděl nějakou ruku nahoře. Kolegyně. Kolega, ale byl první, tak já dám pro ně kolegovi. Já bych se zeptal na takovou trochu technickou otázku. Viděl jsem tady příruční refraktometr a jestli si Gwylim myslí, že se to stane součástí espresso mašin, nebo jestli to už někde viděl ve světě, že by tyhle ty přístroje, který otestují tu kávu přímo při přípravě, jestli už to někde viděl. He said that he saw the refractometer, that you have it, and that this is the way where it goes. If you saw a machine, or if there will be a possibility of machine which it will have some technology like that inside, or if the direction goes this way. Not yet, but the Ještě ne. companies have been playing with an intelligent nose, so it can. Yeah. So it's trying to. There is a machine trying to do it on smell, but it's. Že je nějaká mašina, která se snaží to udělat podle aroma, podle vůně. But not the refractometer yet. Ale ne refraktometr. Yeah. You can say about Black Eagle about the scale. Yeah, there are 3 machines coming now with scales in the drip tray, so they're measuring the weight of the espresso. Že teďkon jsou 3 různé společnosti vyvinuly kávovar, který bude mít zabudovaný váhy, takže vlastně bude vážit potom, kolik to výsledný espresso samo o sobě váží. The biggest influence on the flavor of your espresso Největší vliv na chuť vašeho espressa is not how hard you temp, není o tom, jak hodně tempujete, or doing all this. nebo o tom, jak moc děláte tohle. It's not even temperature Není to ani teplota. or pressure. A what? Or pressure. Nebo tlak. It is the relationship between the amount of coffee you put in the filter basket and the amount of water that you put through that coffee. Ten vztah je o tom, kolik dáte kafe dovnitř a kolik ve výsledku máte tekutiny. So effectively, the amount of water you use is the biggest influence on the flavor of your espresso. Takže to množství vody, který použijete, je ten největší vliv, co má na espresso. Yeah. The refractometer is good, but not everybody can buy one. Refraktometr je fajn, ale ne úplně každý se ho může dovolit, protože stojí asi 10 000, možná ještě víc. 400 euros? Yeah. But if you understand the theory around it, then that's enough. Ale když rozumíte té teorii okolo, tak to stačí jako základ. Yeah, it's good. You can do it yourself next time. I can just chat. We better stop, otherwise it's going to be long and long and long and long. But I will be around. And can you? Že budeme končit, ale v podstatě, že Gwyl zůstane teď okolo. Klidně se ještě ptejme, Jo, okay. klidně se ptejme. Okay. Cheesecake. Ahoj vám oběma. Já jsem se jenom chtěla zeptat, ale vlastně to bude spíš Gwylův jakoby názor na jeho osobní názor, protože tohle se asi nedá nějak generalizovat. Když tady několikrát zmínil vztah mezi baristou a hostem, tak bavíme se o moderním espressu, o výběrové kávě, jestli on sám za sebe si myslí, že přirozenou úlohou baristy je vlastně vychovávat nebo přiučovat toho hosta, anebo barista si to jakoby nějak
uměle vzal na sebe, že jsem v té roli toho převychovatele, která mu ale jakoby de facto možná náleží a možná nenáleží. Jako zajímal by mě možná váš může to být názor vás obou. She's asking for your opinion, but it can be both of us. The relationship between the barista and the customer, that nowadays it happens that the baristas are like kind of teaching the customers. Or what is your opinion, how you should tell them the knowledge, how you should show them your information? A friend of mine once said that he hates the idea of us educating customers. Jeden jeho kamarád řekl, že nesnáší tu představu vzdělávání zákazníků. It's like we're baristas. We're not. I mean, it's arrogant to say that I will educate you. Yes, because I am a barista. To jste asi rozuměli, že jo? I think what we have to do is get them excited. Musíme je uchvátit. And zaujmout. And give them a good experience. A dát jim jakoby dobrý zážitek, dobrou zkušenost, ukázat jim. Yeah. And slowly give them little pieces of information. A pomalinku jim dávat kousky informací. But with an aim of giving them a good experience, rather than thinking we must educate you. Ale že je lepší do toho jít prostě, že si to kafe užijou spíš, než aby jste jim říkali, co všechno by měli dělat. And of course, you were perfect. And and remember, the best way to talk to customers is not using technical language, it's using emotional language. A že nejlepší cestou je nemluvit technicky, ale emocionálně. It's like, I'm a barista, I never say I love coffee, but customers say it all the time. Že on jako barista neříká, že zbožňuje kafe, ale že ty zákazníci to říkají pořád. Tak ještě nějaká otázka, přátelé? Tady vzadu. Možná už poslední. Tak, nebo předposlední, kdyby ještě někdo. Díky. Hi. Já jsem se chtěla zeptat, když se prostě bavíme tady o tom high technology, about refractometers and these things around, do we really need this high tech because, for example, like ordinary coffee shop, we don't have, for example, money, we can't afford the refractometer. And so how can we like reach this high quality you've been talking about? Thank you. Já to možná přeložím, aby všichni věděli. Tereska se ptala, jestli je potřeba do normální kavárny takhle vysoká technologie, jestli je potřeba mít refraktometr. It's easy to learn the theory. If a coffee is over-extracted, it will taste bitter. If it's under-extracted, it's sour and unpleasant. Že je jednoduchý se naučit tu teorii, když je podextrahovaný nebo když je přeextrahovaný. Yeah. The theory is important. And you can do the importance of the relationship between the coffee and the amount of water. You can learn that. You don't have to have a strada to do that. A to množství vody a množství kafe můžeš ovlivnit a můžeš se to naučit bez toho, aniž by si měla strádu. As a barista, the things I expect is clean your machine. Co on jako barista očekává, je čistý kávovar. Much more regularly than you think you have to clean it. Mnohem častěji, než si každý myslí. Yes. You should taste your coffee and see if you like it, and if you don't like it, your customer will not like it. A že byste to svoje vlastní kafe měli pořád ochutnávat, protože když nebude chutnat vám, tak nebude chutnat ani vašim zákazníkům. And the third one is you have to care. And if you care about making a good coffee, then you will.
A že musíte mít starost o to, jestli děláte dobrý kafe nebo ne. Jakoby v dobrým slova smyslu starost. And there's one more. And don't put your fingers inside my cup. Please. Stop doing it. Why'd you do it? And when you pour your coffee. Gwyl prosí všechny baristy, aby nedávali svoje prsty do jeho hrnku, když na něj šahají, nebo když malujou latte art. I would rather you not stick your fingers in my cup than have a refractometer. Že to je pro něj mnohem důležitější, abyste mu nešahli na hrnek, než mít v kavárně refraktometr.